vystoupí domácí Piráti a Kohouti z Olomouce. Ale ani jednu šanci k postupu do finále, ve kterém už čeká po výhře 4-1 nad Duklou vyhrála ústecký Slovan, nevyužil. Mora!
čas 15.30. První gol týmu Piráti Chomutov, střílí Orsava Jakub, číslo 87. Asistence Macháček Petr, číslo 21. A Pejli Bret, číslo 27. Profesionalita. Čas 55.08, vyloučení hráči, hráč týmu HC Olomouc, Slinger Pavel, číslo semifinále playoff první hokejové ligy tým HC Olomouc 2-0, po třetinách 1-0, 1-0 a 0-0. Branky vítězů stříleli Jakub Orsava a Milan Kraft. Výborný výkon celého mužstva podpořený skvělým Milanem Řehořem France, který vychytal čisté konto. Právě si zaslouží naši Piráti váš potlesk. Yeah.